Jmenuji se Martin Procházka, ve herní komunitě jsem známý jako Alien, od kterou šlo přes dívkou, podepisoval třeba nějakou ranou tvorbu. K programování a k počítačům jsem se dostal už v první třídě z základní školy, jako otec měl vlastně jako v práci PCčko, a což to tehdy jako ještě vlastně v roce 89 jako nebylo až tak častý, tak to samozřejmě jako uhranulo, a ty prostě první hry, jako co jsme tam jako hráli, tak to mě i kamarády prostě dostalo, jako asi jako nebylo nečekaný. A pak jsem prostě začal s Basicem, Pascalem. V Pascalu jsme prostě vlastně udělali první hry, jako tak první dokončený projekt, na kterým jsem pracoval, je hra Trabi 2. Proč se Trabi 2 jmenují Trabi 2? Já jsem nějak nedohledal, že by byla nějaká jednička. Byla jednička, ale ta byla jako... Já nevím, jestli byla vůbec jako vydaná, protože to bylo právě v té době, jako kdy ten internet jako ještě tak jako nebyl, když jsem se ještě připojil modemem. A ta hra se ke mně tehdy dostala, že v první třídě na Gimplu jsem chodil s kámošem Jirky Filipoviče, který právě naprogramoval Trabi jedničku vlastně, a jeho brácha mu tam dodal grafiku, jenom tam vlastně ještě v 320 na 240 v tom VGA rozlišení jezdil vlastně ten zhora viděnej jako Trabant, a snad to ani nikam jako nedal, jo, protože jsem to třeba dostal na disketě, jakoby tu hru, jo, no, tak nějak, jo, jako jako nějak prostě nám přišlo, že uděláme vlastně jakoby tu dvojku, že vlastně zvýšíme to rozlišení a bude lepší fyzika a tak. Tu jsme vydali v roce 2001 a byli jsme vlastně s ní i na Invexu, což možná je už věc jako pro pamětníky, takže pro ty mladší to byl veletrh informační techniky, kde, myslím, že to bylo pod ministerstvem školství, šlo mít v rámci Creative Hall jako stánek, což pro nás taky teda bylo jako něco, že jsme tam vlastně mohli ukazovat svoje hry a koukat se, jak to hrají prostě lidi, kteří jako v té době samozřejmě byli jako lační po hrách, jo, prostě jít. Byla vlastně spousta vždycky jako děcek a školy tam jezdili, takže jsme měli pak ten počítač jako obležený jako s těma trabantama. A tam jsme se seznámili i s ostatními jako herními týmy. To naše uskupení si říkalo Pubworks a potkali jsme tam týmy jako Anacreon, Pavla Baráka, který teď vede tu herní vývojářskou asociaci. A vlastně tam se jí začaly jako formovat jako české hry, protože my se tam vlastně potkávali každý rok takhle, až snad do roku 2003, se nepletu. A někdo měl doménu české hry, tak nevěděl, jakoby, co s tím, tak jsme se domluvili, že tam rozjedeme fórum, redakční systém. To fórum se jako rychle chytlo, že tam prostě začala vlastně ta aktivita, co je tam snad i doteď, že tam lidi vlastně představují svoje projekty a že tam mají třeba nějaký dotazy na nějaké problémy, nebo tak jen tak jako diskutovalo. A jak se vlastně blížilo jako léto 2003, tak jsme se domlouvali vlastně, že uděláme nějakou kalbu, nějakou chatu, a to nakonec jako narostlo tak, že někdo přišel s tím, že by mohl vlastně zajistit jako kino v Uherském Hradišti za pár tisíc, že se to pronajme a že bychom tam vlastně mohli mít něco jako konferenci nebo LAN party. A takhle vlastně se stalo jako první GDS, jo, že jsme měli pronajaté kino v Uherském Hradišti za cirka 5
1000, myslím, to bylo korun na celý víkend. Stoly židle jsme vzali z blízké základní školy. Předtím jsme ještě navštívili Altar Interactive a Illusion Softworks, kde jsme jako oslovili, jestli by tam jako neudělali nějakou jako přednášku, takže tam pak vlastně dojel Martin Klima a ještě asi zástupci jako Illusionu. No a i jako Microsoft se tam vlastně zastavil. Jo, ti na to koukali, že tady je taková jako akce, že rozdali nám tam nějaké ceny do jako nějaké té první soutěže o nejlepší hru. A s nima jsme se pak vlastně domluvili, že budou jako sponzorovat, že to chtějí větší, že to chtějí prostě, aby to vypadalo jako prostě nějaká konference, že no, tehdy to zrovna jako konference jako nevypadalo, bylo spíš jak nějaká LAN party. A vlastně zaplatili nám pronájem jako Rubínu tady v Brně, což je takový kulturní dům v Žabinách. A tím pádem už to vypadalo jako docela jako oficiální akce, takže od toho roku 2004 se to postupně to GDSko jako stávalo každým rokem lepší a lepší. I ta jako jsem připravoval program pro to a měli jsme to rozdělené s Jirkou Filipovičem, který byl taky jako v týmu vlastně PubWorks jako programátor, že já jsem zajišťoval program a on takovou tu jako hlavní organizaci jako prostě těch prostor a catering a podobně. No a pak nakonec jako že nás to jako docela i přerostlo, jo, protože po nějakým tom GDSku 2000, já nevím, asi 5-6 už to bylo, že měsíc před tou akcí už jsme nemohli dělat nic jiného, než to organizovat, jo, jako když tam nějaké požadavky, takže pak už jsme to postupně předali jako jiným. No, a to už pak je známá historie. No. No a během toho jste teda dělali hry, tu Nature of Matter, takovou tu plastelinovou adventuru? Tak to byl také jenom malej jako projektík s mým bráchou, jako co vzniklo. O nějakých jarních prázdninách, myslím, to snad ani nestojí za řeč, jo, to prostě, jo, tak tehdy nám, protože jsme viděli Neverhood, jo, a přišlo nám, protože, jo, ve škole totiž měli ty digitální, jako, kamery a to jako přišlo zajímavý, že vlastně by se, jako, dala, jako, na stativ ta kamera a že by se vlastně, jako, z plastelíny, jako, udělala, jako, by ta hra, protože budeme mít prostě toto, jak kdyby nasnímkovaný ty animace a jenom to jako složíme, že? Tak brácha to tam jako plácal z té plastelíny, jako kterou jsme vzali jako tu dětskou, takže jsme jako zjistili, že asi ti animátoři asi používají nějakou jinou plastelínu nejspíš, jakože že z té dětské se jako film nenatočí, protože on to tak jako teplem jako to rozplácávalo, takže to jako mělo dost omezený možností. A tak vydělali jsme jenom. Jo, tehdy to bylo i pro nějakou soutěž, myslím, co jsem vymyslel. No. Ale to jste se ještě nemenovali Hammerware, jste vlastně myslím několikrát. Hammerware se jmenovalo jako uskupení Vladimíra Samotána a Jaromíra Punšocháře, to bych řekl, že jsou jakoby zakládající členové jako Hammerware. Já jsem se vlastně k ním přidal, protože mě už se vlastně jako rozpadlo jako PubWorks, jak jsme se prostě jako rozešli. Vlastně náš poslední jako projekt byla Monarchia, taková jako online strategie jako zasazená jako do středověké Evropy ve Flashi. Ten Flash se prostě objevil v tom roce, kolem toho roku 2000, jako takový jako nástroj, prostě co jako frčel na vývoj takových jako malých her, které vlastně se dali jako publikovat jenom na webu, což samozřejmě se nám jako líbilo, že vlastně člověk jako nepotřebuje nic, jenom webový prohlížeč. A udělali jsme jako nějaký jako prvně nějaký malý hry. A pak jsem udělal hru něco, jak jsou prostě jako Worms nebo tanky, jako, takže už tam byl jako ten server, že si ti klienti jako předávali jako nějaký jako informace a byla to vlastně jako multiplayerová hra jako ve Flashi. A tak to nás jak kdyby postrčilo k tomu, že tak co tak udělat prostě nějak, jak jsou jako strategie jako s mapou, že typu
Europa Universalis, nebo něco jako podobného. A uděláme vlastně, že klient bude ve Flashi, server bude v PHP a MySQL, což jsme tehdy znali. Je úplně otřesná volba jako vlastně těch technologií na řešení. A bitvy jsme udělali tak jak Heroes of Might and Magic, což nás jako v té době bavilo, jako, tak nám přišlo nejlepší, že prostě se tam vždycky vyrovná proti sobě ta jako jízda, pěchota, jo, těžká pěchota, lehká pěchota a tak, a jenom vlastně půjdou jako proti sobě. Jako z začátku to nějak jako fungovalo, že se šlo prostě nahodit hru. V té hře jako by běžel jako víceméně jako reálný čas, že prostě člověk jako pak měl tolik času, kolik než od toho posledního připojení, tak je vlastně jako získal a mohl jako by posunout ty jednotky proporční jako by část. Lidi jako by to hráli, provozovali jsme to v nějakém jako omezeném množství her na jednom jako serveru asi jako 2 roky, ale problém byl, že jako neměli jsme tam vlastně jako i transakční zpracování toho těch jako i požadavků, jo? Takže vždycky tam se tam došlo jako k nějakému úletu jako v té databázi samozřejmě, protože tam jenom prostě se aktualizovaly ty tabule, jak to přišlo, že jo, z té fronty. Nebylo to vlastně jako nějak zvlášť jako zabezpečený, jo? Takže vlastně pak kdyby nám to jako lidi by nám to začali jako hackovat, jo, protože ten klient jako dělal hodně, jo, což vlastně jako byla jako chyba, že jo, z dnešního pohledu jako je potřeba všechno ověřovat a dělat jako na tom serveru, jako nemůžete nechat klienta jako spočítat bitvu a nechat poslat výsledek, jo, jako a podobně. Podobný prostě naivní jako chyby a rozhodnutí, jak jsme to vlastně jako by neznali, tady tohleto jako prostředí a nakonec se toho museli jako upustit. To byla to chyba, jo, protože jako jsme mohli třeba jako začít znovu jinak, jo. A v té době vlastně konkurenční hry byly taky ten Red Dragon a Dark Elf, jo, prostě takové hry, které měly buď vyloženě jenom jako byly textové, nebo měly jenom takový úplně jako HTML, prostě grafický výstup, jo. Neměli vlastně toho flashového klienta. A ty flashové hry dělal pak Big Point, jo, v Německu. A ex post jsem se vlastně s lidma z toho Big Pointu potkal na nějakém GDCčku třeba o 10 let později. A tak se mi to jako říkal a ukazoval, co jsme teda jako v té době jako měli jako za hru. A oni říkali, Ježíš, prostě, kdybyste jako jako nám to ukázali. Řekli, my jsme prostě zháněli jako hry, jako snažili jsme se podporovat jako právě jako studentský týmy nebo něco, protože jako oni měli vlastně jako ty první hry, oni měli nějakou pirátskou hru nebo něco. Právě taky myslím, to měli ve Flashi. Jako na rozdíl od nás to měli jako udělaný jako dobře a monetizovaný hlavně, že jako. Takže se s ním pak stala jako velká korporace. No, a tak jako poučení z toho je, no, takže prostě člověk jako by se měl jako víc jako rozhlížet, no, jakože, ale tak člověk jakoby jako nevrátí, jo, se taky říká, že jakože z takových těch jakoby selhání, no, tak se až tak jakoby třeba poučit jakoby nelze, protože pak jako následně jenom se, jo, že se vlastně kdyby podělá zase něco jiného, jo. Takže to jsme provozovali jenom tak do roku 2002 až 2005, možná jsme to provozovali a pak jsme to museli zrušit, protože vlastně se nám to nepodařilo jakoby dokončit. Pořád jsme tam měli jako nějaký chyby, nebylo zabezpečený a prostě bylo to jakoby nad naše síly. A tím se jakoby rozpadlo jako Pavworks, jo. Se rozutekli po školách, po vysokých školách vlastně, že Pubworks byla taková jako spíš středoškolská záležitost a jsme se znali vlastně jakoby takhle, jakože vlastně Jirka Filipovič byl můj spolužák ze střední školy a je vlastně grafika dělal jeho bratr a pak tam byl ještě můj kamarád jako spolužák zase ze základky. Hammerware jako vzniklo tady v Brně. Kluci dělali takovou nikdy nedokončenou hru závody. Klub 50 se to jmenovalo jako závody takových těch fichtlů. A měli
vlastně jenom takový jako základní jako 3D engine víceméně. V té době se ještě hry dělaly tak, že člověk si musel udělat ten 3D engine a teprve pak mohl jako něco dělat. A tehdy vzniklo vlastně jakoby velmi krátce takové jako demo, kdy vlastně Vladimír Smotán, zvaný Semo, jako udělal jako fyziku pro čluny. Jo? Jakože měl tam jenom nějakou lodičku, co se tak jako projížděla. Jo? A to v té době to bylo docela jako novum. Jo? Že jako v tom roce 2000, kdy to vzniklo, 2005, jo? Jako voda a vlastně ta dynamika toho jako člunu, to v těch hrách moc jako nebývalo, že jo? Protože to bylo jako těžký udělat, nevypadalo to dobře a tak. On to jako postupně měl jako lepší a lepší. A tak jsme se jako domluvili, že uděláme příspěvek na soutěž jako Becherovka Game. A to bylo právě myslím v tom roce 2005. Jsme vyhráli jako s takovou jako malou hrou kategorii simulátory. A vlastně tu hru jsme vydali jako freeware. Sklidilo to nějaký jako úspěch, jo, se to rozmnožilo přes tehdy jako ty freeware servery, co jako tehdy to docela jako frčelo, že, protože se vlastně začal rozvíjet jako internet a v tom roce 2005 prostě už začalo být jako běžný, že si člověk jako stáhne hru. Jo, neměl prostě ten, nepřipojoval se přes modem, přes telefonní linku. Tak nás to nějak jako postrčilo k tomu, aby jsme jako na tom jako pracovali dál. Udělali jsme takové jako technologické demo, kde jsme měli jako různé jako skokánky a zase jako vypracovanější jako tu fyziku, že se tam šlo takhle nějak jako projíždět s tím motorovým člunem a skákat. Snad to bylo i přes vlastně GDSko, jsme se seznámili s 3D People, kteří jako nás vlastně jako podporovali v tom, aby jsme to jakoby dodělali jako hru, která se vydala, jako nalisovala vlastně na CDčka, vyšla jako celosvětově jako Aquadelic GT a nebo Powerboat GT, to bylo v Americe a pod různými jako publishery, jo, jako OneC, Dreamcatcher. Takže jsme měli jakoby takhle jako první projekt. Potom jako následovalo takový období, že to tehdy jako my to ještě dělali, takže jsme ještě studovali jako vysokou školu, jo. Takže nám to bylo jako víceméně tak jako jedno, jak to dopadne jako. Ale Semo ten jako nedodělal jako výšku, ten se začal po prváku jako věnovat jako naplno programování, v čemž samozřejmě jako mě převyšoval úplně jako daleko, jo. A prostě jako někteří lidi nepotřebují tu školu a teď se vlastně věnuje vývoji jako vojenských simulátorů. Dělá vlastně ve firmě, co dělá pro nějaká vojenská jako letadla, jako ten simulátor, že aby prostě ti piloti nemuseli lítat na tom pravým letadle, že. A taky krátce dělal v 2K, tehdy, no, ale tam o tom moc jako neužilo na ten vývoj v tom vlastně velkém studiu. No. My jsme pak jako dělali takové jako kratší projekty. On taky přišla ta krize 2007-2008, což jako i na ten jako herní vývoj jako to mělo dost vliv, že nás moc jako nedařilo jako získat třeba kontrakt na to, že by nám někdo, jako že my jsme potřebovali, aby nám někdo zaplatil ten vývoj. A my jsme na to přece jenom byli jako dost malí a neznámí a v tu dobu se to až tak nehodilo. Taky jsme dělali vlastně jenom na PCčko, což to bychom jako museli jako přejít na konzole a mít devky, že a tak. No, takže jsme dělali takový buď nějaký reklamní hry, nebo jsme dělali pro automaty. A dělali jsme pro nějaký Asiaty, tam takovou jako šílenou hru, jako to, prostě takovou tu střílečku, jak tam člověk má tu laserovou pistolí a něco tam jako jenom střílí. To je zrovna ten Top Gunner, to jsem si tady napsal, že to mě docela zajímalo, jak jste se k tomu dostali. No. Nechtěl jsem na to ani vzpomenout, jako ještě říká.
No, to bylo přes, myslím, že to bylo přes 3D People. To bylo jako sehnané, že jsi prostě jako v nouzí, nemá je zakázek. jsme sáhli jako tady po tomhle, co nebylo, tehdy to nebylo za moc peněz, jako, takže jako já jsem věděl, je to blbý, musím to jako udělat prostě rychle, jednoduchý. A Semo to začal prostě jako dělat, že to mělo fyziku ve stylu IL-2 Šturmovík, prostě, co v té době byla hra, na které ujížděl, že se tam prostě to letadlo pak rozpadne na 1000 kousků a tak, takže pak jsme s tou fyzikou jako vůbec nemohli udělat tu hratelnost, jo. Tak no, provařili jsme na tom úplně hrozně. Ale jako je fakt, že teda pak nakonec šlo jeden jako z takových nejzábavnějších jako projektů, jako, jo, protože on se to pořád měnilo, jo. Oni na každý jako tu nějakou tu iteraci, prostě ti Aziati, oni vždycky hráli nějakou jinou hru, jako, jo. Takže oni prvně jako měli nahrát ty nějaký hry a řekli, udělejte to takhle, jako, jo. Takže nám vyloženě v podstatě řekli, skopírujte tady tuhle tu hru. Pak je chytlo něco jiného a začali to točit prostě jiným směrem, jo. Pak došel příběh, to vůbec nedávalo smysl, jako to byla prostě jakási slátanina druhé světové války, fantazí, jo, tam bylo prostě druhá světová, drací, nevím, co tam bylo ještě, jo, prostě tam byly letadlové lodě a všechno a taky jako letadla, no, dokonce se mi to podařilo asi nějak prodat, protože nám chodili pak jako nějaký bug reporty z Jižní Ameriky a jako asi to někde jako, no, tak samozřejmě to taky někde nefungovalo, že jo, protože nám to přišlo. To byla snad, myslím, poslední hra s fyzikou, protože pak jsem si řekl, nechci už dělat žádnou hru, jako kde je fyzika. Prostě. No. Měli jsme jako na čas jako víčkový kit a zkoušeli jsme na to jako něco dělat a měli jsme prostě takový demo hry, jako kde si člověk jako zalívá zahrádku a prostě jenom takovou jako maličkost, že jsme zkoušeli, že by něco takového možná mohlo být dobrý na tom víčku. A napadlo mě, že vlastně tohle je takový docela jako nepokrytý jako téma, jo? Že prostě to byl ten Harvest Moon, což byla jako velká hra, ale vlastně na písičku nic takového není, že vůbec jako není tady to jako téma toho farmaření jako nějak pokrytý. To je ještě před, jako, já nevím, tak možná bylo jako na Farmville, jo? Jako na Facebooku, ale to my jsme jako nepovažovali za hru. Jo? Napsal jsem na to produkční záměr, který jsem poslal programu Média Evropské unie, který financuje právě takhle jako vývoj jako herních projektů. Podařilo se nám vlastně jako získat jako na to dotaci, což bylo jako pak rozhodující, jo, protože my jsme si pak jako půjčili peníze, vlastně, že oni zafinancovali polovinu a nám stačilo jenom jak si sehnat tu druhou polovinu. Měli jsme jako konečně, že můžeme třeba jako v klidu rok a něco jako pracovat na jednom jako projektu. A pak vlastně už jako zhánět ty vydavatele, protože pořád to byla ještě ta doba, kdy prostě hry vycházely jako v krabicích. Už teda jako byl třeba jako Steam a tak, ale pořád jako ještě se prostě jako kupovali hry jako na CDčkách. Takže oni samozřejmě jako by na tu jako hotovou hru, co věděli, že už jako vyjde, tak prostě už pak nebyl problém jako vlastně v závěru jak získat ten kontrakt, získat nějakou zálohu a vlastně jakoby dofinancovat to, že to byl jako jediný projekt, který řekně jak z té produkční stránky jo, finanční dopadl tak, jak se to jako by mělo dělat u nás. A tam jsem někde četl, že snad Vláďa Chvátil se podílel na tom designu. Jo. On nám jako dodal jako nějaký jako prvotní designy, ale on už pak byl v té době už byl jako dost vytížený jako na to těma deskovkama, aby prostě se mohl věnovat jakoby dál tomu vývoji. Takže my jsme měli od něho prostě takový jak kdyby prvotní jako ani ne úplně jakoby kompletní ten game design, ale prostě takový ten jako treatment toho, jo. A pak jsme to vlastně museli jako si to nějak jakoby domyslet, jakoby sami nějak dodělat. Jako, škoda, no. Jako spolupracovalo se s ním jako výborně, no. Vláďa je jako skvělej člověk, jako po, řekněme, profesní i charakterní stránce. To mě tehdy mrzelo, no. Že jsme s ním nemohli jakoby tu hru dodělat. No a pak vlastně se to vydali jako na PCčko. A to už se jako, to už byla zase doba, kdy už se prostě přicházelo jako zase na mobily, jo, že vlastně
vyšla 2011 a nám to sice jako přišlo, jakože že ten App Store už je plný her a že vlastně to je už pozdě a že co s tím, jo? Což samozřejmě zase jako z dnešního pohledu zní úplně absurdně, protože to byla vlastně úplně jako ta nejlepší doba. Jako, a ještě tam se šlo jakoby prosadit. A s první vlastně jsme to zkusili, protože jsme to měli jako v C++, používali jsme tam nějaký jako engine, open sourceový engine Ogre, který jsme zjistili, jako, že by šel, že by prostě běžel jako na mobilních zařízeních, tak to jsme to začali jako portovat. Prvně jako na Androidu jsme to rozběhli, ale ten byl v té době tak hrozně fragmentovaný, že jsme si řekli ne, tak prostě iOS. A pak snad rok nám trvalo, než jsme to přizpůsobili na ten iOS a vlastně udělali takový jako menší projekt, který v Česku je jak ta hra jako Dobří hospodáři a v anglicky mluvících zemí jako Good Folks. Když jsme to přizpůsobili na to dotykové ovládání, tu hru, dali jsme tam teda nějaký ty consumables, z čehož jako jsem neměl jako radost. Pak jsem zjistil, že to je tak jediné, co si ti lidi kupují. No, je to... já jsem prostě nepřišel moc jako na chuť těm free-to-play technikám. No. A jako doteď. No. Jako pro Hammerware to už byl jakoby náš jakoby poslední jako projekt, protože už jakoby po těch letech, jako co jsme strávili jako tím herním vývojem v tom jako malým týmu, jsme to toho měli asi tak jakoby dost, jako to jako nazval jako únavu materiálu a vlastně jsme se jako rozutekli v podstatě jako mimo i jako herní odvětví, jo, jakože Punčín je vlastně ve firmě, co dělá Avast, že jo, antiviry, tam doteď. Ta firma už má třetí jméno, jo, ale... pak Kuba je ve firmě, co dělá Thermo Fisher Scientific, elektronové mikroskopy, že? Já jsem šel vlastně dělat analytika do Home Credit International, jo, že to jsem vlastně dělal jako ve finančním sektoru v podstatě pro jako banky a jako finanční instituce, PPFky, jako jsme tam měli. A to mě teda stačilo jenom tak jako rok a půl, jako jsem zjistil, že to není až tak úplně moje. Jako. A jako vrátil jsem se jako ke hrám, vlastně přesto, že tehdy jako se začínalo tak s tou jako datovou analytikou v těch studiích, že sbírali jakoby data z toho, jak ti hráči jako hrají. Real Love, samozřejmě to jako je důležité pro free-to-play jako mechanismy a to jako optimalizovat, že ty hry. A tak jsem vlastně, když jsem se znal s klukama z Madfingeru, tak jsem dostal nabídku, jako, že bych tam mohl jako rozjet jakoby tu ty datové analýty, se tam v podstatě věnoval jenom jako Marek Grabas, který už dělal jako CEO společnosti, která tehdy, když jsem tam nastupoval, měla 50 lidí a když jsem odcházel, tak měla přes 100, jo, takže to už jako Madfinger tehdy narostl jako na firmu, co jí má jako více jako herních projektů, jo. Že tam vyloženě bylo potřeba jako mít dedikovanou osobu, co se bude jako zabývat těma datama. No. Tam jsem jako vlastně pokrýval hry jako Monzo, Unkilled, samozřejmě i ty The Triggery se jako analyzovaly. Pak jsem šel do Bohemky, která taky jako začínala s těma datama, že jako tam už jsem měl jako i analytičku, už tam prostě ta firma je větší, těch her jako bylo hodně. Nevím teda, jestli jako ta Bohemka z toho nedokázala až tolik jako vytěžit. Jo. Že se to třeba jakoby pokrývali, jakoby ty hry analyzovali, jakoby jak to dopadlo, třeba když se vydali nějaký nový verze, nebo jaký vlastně jsou tam jako metriky, spíš jako jsme jako seznamovali ty lidi s tím. A no, jako ten
řekl bych, že tam to jako nebylo až tak jako jako pružný prostředí na to, aby to jako z toho jako vytěžili. No a teďka opět jsem jako už mimo hry, jako už dost dlouho na to, aby to zapomněl, jaký to bylo pracovat tady v tom kreativním odvětví. A jako pokud bych to měl jako s takovou hlinou zpátky hodnotit, tak jako nejvíc mě asi bavilo pracovat jako v tom malém týmu. No. Jako když se přiznal, tak jako nedokázal bych si třeba představit jako pracovat jako fakt nějakým jako velkým studiu. Jako, jo, že už třeba ta Bohemka jako taky prostě byla jako 300 lidí, jako už to byl fakt takový velký. A ten tu možnost, jak ten projekt ovlivnit, to bylo jasný, že vlastně ti lidi jako mi mají malou, a že jo, je to jako už dost nalajnovaný, jako jak ta hra bude vypadat, o čem bude a všechno. To v tom malém studiu samozřejmě, nebo týmu, to je úplně jiný, jo, protože tam je vyloženě vidět, co člověk jako na té hře udělal a co neudělal, jo, jako, nebo co prostě klaplo, jo, jako. Pak samozřejmě bolestivý, když člověk pak vidí, jako, ten projekt a ví prostě, jak to mohlo vypadat a jaký prostě nápady mu někdo rozmluvil, nebo že to mohlo být lepší, jo. A nebo prostě takový to, co by kdyby a taky samozřejmě, co člověk jako udělal, co se mu jakoby na tom povedlo, jo. Že vždycky ty hry prostě byly skoro jako na hraně toho, co my jsme jako třeba jako v rámci Pavworks a Emraware, jako toho, co jsme vůbec jako technicky dokázali jako vyrobit, jo, jako naprogramovat. Takže pak jako člověk viděl ten posun, jo, jakože třeba na začátku já nikdy nepochopím tu 3D grafiku, já nikdy jako člověk si nemyslel, že vůbec někdy dokáže udělat hru jako, jo, v tom 3D, jo, a pak nakonec, že jo, zjistil, že to není až tak složitý. Že... Ještě jsem tady měl napsanou jednu hru od vás, Starship Trooper. My to na Visionu máme u vás, ale když jsem si to četl, tak nevím, jestli jste to jenom nějak... Oni u nás pracovali, my jsme tam dali totiž jako nějakou svou jako legacy, jo, projekty, na kterých prostě pracovali lidi vlastně ještě v rámci třeba jiných uskupení, jo. Dva ze tří lidí, co dělali ten Starship Trooper, tak jako dělali s náma. Kuba s náma zůstali jako až do těch dobrých hospodářů, jo. Oni si říkali Cyber Games a Pavel Reichl, ten je v Red Hatu a ten Kuba, už jsem zmiňoval, je v tom Thermal Fisheru a o to dostal, ten dělá stále jako na Phonopolis, jako, takže ten jediný vlastně, plus jako Petr Filipovič, jako z Pubworks, jako ten taky zůstal u her, nebo se k ním to nějak vrátil a dělá právě taky jako to Phonopolis, jo, což byl takový projekt, který my jsme jako podpořili, a spíš nějak jako preprodukčně, jako nemůžu o tom mluvit jako nějak o svojí jako hře. A právě opět jako jsem je vlastně viděl tady ty kluky a holku, co že vlastně akorát dokončili školu ve Zlíně, animaci tam studovali a že jsem říkal, tak udělejte prostě nějakou hru, ne? A tak oni něco jako vymýšleli a říkal jsem si, tak mohli jsme to zase podpořit jakoby z toho programu média. Takže zase napsal jsem jako nějaký ten treatment. Přišlo nám právě jako všem nějak zajímavý, jako že to bude nějaká jako hra s výrazným jako vizuálním stylem a že to bude spíš taková jako nějaká adventura. Jak se česky říká, tak takhle jako rámcově plus jakoby s nějakýma jako koncepčníma obrázkama té techniky jsme to jako poslali a opět se jako zadařilo, že jsme to jako dostali a ale jakoby mohli jsme jakoby profinancovat vlastně jenom preprodukci, jo. Takže prvně jako já jsem chtěl, jsem netlačil, aby udělal jenom nějakou malou hru na mobily.
ale oni jsou takový docela jako megalomani, takže to se jako velmi rychle ukázalo, že vlastně to jako nepůjde. A že teda to bude fakt muset být jenom jako preprodukce, že my teda fakt jako jenom pokryjeme tu část, kdy prostě vznikne nějaký demo a to se prostě bude muset někomu nabídnout, aby jako dofinancoval jako tu hru. To zaujalo jako Amanitu, která si to pak jako převzala pod sebe. Doteď to tam vzniká, což já nevím. Ten treatment jsem dělal 2014, takže ta hra snad teda bude jako velmi kvalitní, protože jako ten vývojový čas, to by mě nikdy jako nenapadlo, že to bude trvat tak dlouho. Já bych to psychicky nevydržel. Jako to jako říkám. Tohle. Prostě hry, takovýhle umělecký hry, to není pro každýho. No a teďka, když teda už třeba přes 3 roky vlastně děláš zase mimo ty hry, tak nechybí ti to? No, tak jako samozřejmě, no. Jako já jako nějak v kontaktu jako s tím herním odvětvím jako pořád jako jsem, jo. Jako jednak znám lidi a taky jako investuju do nějaký herní studií, jako do akcí, ne, že bych jako byl nějaký rizikový investor. Takže mě to jako třeba baví jakoby to sledovat, pořád to odvětví, co se jakoby tam děje a jak to jako i funguje jako ekonomicky. To jo. Ale jako už se to tak dost jako vzdálilo jakoby tomu, co třeba já jako momentálně umím, jo. Co bych mohl jako vůbec jako nabídnout, když bych přišel jako do toho studia, jo. Nemám žádný tetování, prostě a s nimi se teda dalo něco dělat, jo, ale jak, už bych to asi přenechal mladším. OK. Tak já ti každopádně děkuju, že jsi znovu udělal čas a že jsi řekl něco o té historii, která ale zase může ty mladší inspirovat. Jo. No, tak já rozhodně jsem nechtěl nikoho odradit, jo, jako. A teda děkuju teda za pozvání a za pozornost.